Dobrý den, dnes tu máme hru pod názvem Assassin's Creed 3. Tato hra nabízí brutalitu, volnost pohybu a okrádání cizích lidí. Oh yeah! Když se zaměříme na gameplay, je velmi propracovaný a smysluplný, ale jen pro chytré hlavy. Ze začátku jste malým chlapcem z indiánské vesnice, kterou vám vypálí. Postupně procházíte i velkou válkou až k jejímu konci. Můžete si v této hře dělat prakticky co chcete. Buď budete zabíjet zvířata a poté stahovat na kůži, nebo zabíjet vojáky a stahovat z nich měšce zlata. V sestavě zbraní hlavního hrdiny je sekera, meč, dýky, kuše, puška. No prostě je tam toho dost, abyste se nenudili. Grafárna je velmi pěkná a dovolil bych si říct, že by se dala vyrovnat i mnoho jiným velmi populárním hrám v dnešní době. Jako jistý zvíře nám slouží kůň, který se občas některým záhadným způsobem ztratí. Ale to je jedno, jelikož si můžete ukrást jiného. Koni jsou totiž zdarma. Tuto hru vytvořili vývojáři z Ubisoft dne 30. října 2012, kteří odvedli velmi dobrou práci. Za mě se mi hra osobně líbila a nemám s ní dosud jediný problém. Chcete další soutěžní otázku, co? No dobrá, napište mi do komentářů, jak se jmenuje váš oblíbený plyšák. Mějte se hezky a zatím.